Ahoj, já vás vítám opět u nového videa a jsme opět na VTLS a v tomto videu si ukážeme takový nemalej zločin, což je kapsářství a statistiky vlastně najdete lomeno s zločiny a podíváme se zkušenosti s kapsářství, mám 1320 a jak kapsářství funguje, funguje tak jednoduše, že stačíte přijít k NPCčku, podržíte, stisněte a držte E pro okradení. Takže vlastně stiskneme Ečko a dáme to vlastně takový ten otazník, co jsme měli. Ukradněte předměty označené v otazníku a vyněte se takovýmu křížku, nula, očko, křížek. A můžeme tam vlastně najít kreditní karty, můžeme tam najít kokain, můžeme tam to, můžeme to vlastně to NPCčko okrást o nějaký peníze, ale musíme se dávat pacha na to podezření, protože když budeme třikrát a můžeme dostat třeba i, když zkusíme jednou, tak dostaneme wanted level, můžeme získat až 6 hvězd. Dáme zase Ečko, sebereme a ukradli jsme prázdnou peněženku, vy vlastně takhle ty NPCčka okrádáte, vlastně přijdete, čekáme, že dáme Ečko. Ukradli jsme 1 gram marihuany, cíl je příliš daleko, musíme být blízko u něj, tedy dáme Ečko. Kapesník jsme našli, to je prostě co já nacházím furt kapesníky, tak doufám, že to stihnu. A nevím, co jsem ukradl, ale dostal jsem veliký podezření. Každopádně já se pokusím ještě v dnešním videu ukázat, jestli najdu nějakou kreditní kartu. Tak Ečko. Kapesník, dobré, to prostě já co nacházím jediný. Co to jako nosíš na svých zádech? Tak, 1 gram marihuany. What the fuck? Co je? Co to je? Tvoje NPCčko bez tak. No, jasně, že to je on jenom. Ečko, byli jsme chyceni při krádeži. Na to si dávat vlastně pozor, když dáme kapsářství, spáchali jste zločin. Ale tohle cápka nevím, no úplně. Si je v pohodě. Tak, jsem se přesunul zpátky, co je, proč tady běháte, co se děje? Ečko, nestíhám, dobré. Tak, byli jsme zase chyceni při krádeži, dobré, bacha, dávat si pozor, to NPCčko je někdy agresivní, takže se prostě chce prát. Tak jsem na pláži, těch NPCček tady je docela dost. Máme se tady dobrý čičiny s kozama, 4 gramy marihuany. Prázdná krabička cigaret, dobré, já nebudu deškovat, bo nechci mít wanted level, ale tak co už. No tak ty zase nemáš nic, dobré, ok. Občas ty NPCčka jako nemají nic, no. Já mám zase nějakýmu tohle, tamhle vlastně mám, vidíme hudebníka, škoda, netrefili jsme se. Ale tady vlastně ten hudebník, tak můžeme taky hodit 5 dolarů, třeba do koše, ne? Nebo do toho klobouku, nebo co to má. Zase chycem při krádeži, to je prostě asi. Pojď sem, kam jdeš? Ty kokos. A tady tam mi dá něco? Zase chycem při krádeži, víš co mi můžeš? Pojď sem ty, co bys taky mohl mít něco? Hej, ty se mnou prát nebudeš, co tady zkoušíš? Tahle ti dám ránu. Můžete tady vlastně i bezdomovcům dát 200 dolarů, což taky je podpoříte, získáte vlastně achievement, taky achievementy dostáváte, ale dostanete i 50 XP. Kdybych mohl mít kreditní kartu, že jo, třeba? Ne, ale 434 dolarů, takže se to taky dá slušně vydělat, tak bys mohl mít už něco konečně. Ne, potřebuji kreditku. Teďka našel jsem kreditní kartu, takže ji můžeme prodat v bankomatu, pecka, máme kreditku, ještě bychom mohli od týhle ty cápky něco dostat, šperky, pecka, to se mi líbí. Tak, dorazili jsme k bankomatu, my vlastně přijdeme k tomu, dáme Ečko, vložíme kreditní kartu, počkáme chvilku, ta karta může být někdy zablokovaná a někdy nám dá peníze, teď nám dá 3571. Ale můžete dostat i vlastně víc. Dávat si pozor, že ty kreditní karty jsou zablokované, takže i hned, když seberete kreditní kartu, tak i hned vyměnit, nebo vlastně v tom bankomatu ji vložit a získat peníze, protože jsem to dělal další den a všechny karty, co jsem měl těch 10, tak byly zablokované. Mám tady ještě jednou Ečko, Sprank.
Ach, byli jsme chyceni při krádeži, no nic. Já budu rád, když dáte like, odběr, případně sdílení, připojíte se na Vatrasa na 5M.co a v popisku bude mít link, přes který se registrujete, když se registrujete, tak získáte herní peníze do začátku a my se vidíme opět u dalšího videa z 5M.co, z Vatrasa. A zatím ahoj.